Milé ženy, slovy Moniky, ženušky, já vás zdravím a jsem tu dneska proto, abych sdílela svoje vlastní zkušenosti z Mohendžondára tantry jógy pro ženy. Je to už více než 10 let, kdy jsem poprvé se objevila v Lažánkách v centru Mohendžondára a dozvěděla jsem se o něm tak, že mi moje blízká kamarádka z Olomouce říkala, že bez Mohendžondára už by nemohla žít. Vyprávěla mi, co zažívá, jaké změny se udály v jejím životě díky tomu, že začala kurzy navštěvovat. Já jsem zvědavá a zvídavá a v podstatě celý život na cestě sebepoznání, tak jsem se s radostí a s chutí přihlásila taky a musím upřímně říct, že to bylo jedno z nejlepších rozhodnutí v mém životě. Jednak to prostředí, které je velmi inspirativní, ale zároveň velmi bezpečné a i krásné, člověka motivuje k tomu podívat se na sebe a praktiky, které jsem během kurzu zažila, mnohokrát vstupují do nevědomí. Jsou to cesty, kam by se člověk normálně sám běžným rozhovorem nebo běžným cvičením nedostal. Je to unikátní, jedinečná a mnoha lety vyzkoušená metoda, jak se dostat k sobě, ke svému ženství, ke své pravdě a ke své svobodě. Pamatuji se, že některé ženy vlastně poprvé na Mohendžondáru zažívaly možnost sdílet v bezpečném prostředí své příběhy, které byly mnohdy velmi traumatické, v takzvaných potních chýších, což s pocením nemá nic společného, ale je to vlastně vnitřní vyznání se svých nejtajnějších komnat, které, když sdělíte v bezpečném, léčivém kruhu, mohou vás velmi osvobodit. Některé ženy poprvé křičely, mohly si svobodně vyjádřit svůj vztek pod vedením zkušené terapeutky Moniky. Pravda, některá cvičení byla náročná a hodně jsme museli vystupovat z komfortní zóny. Pamatuju se, že když jsem měla dělat štěkavého psa, takže se mi do toho strašně nechtělo a říkala jsem, bože, co tady dělám, tohle já dělat nebudu. Ale potom, když jsem si to zkusila a když nás bylo 40, které jsme na sebe štěkali, tak to byl tak úžasný zážitek, který nikde jinde nedostanete. Vám to bude připadat bez znalosti souvislostí takhle směšné, možná vtipné, ale ono to není možný brát vytrženě z kontextu. Celý ten systém je ucelenou cestou k sobě, ke svému srdci, ke svému ženství a hlavně k prožívání. K prožívání přítomného okamžiku, prožívání ženskosti, intimity. Poslední ročníky, které vedly k intimním masážím, k prožívání orgazmu, mě dovedly nejenom k tomu pocitu té slasti, ale ono to přináší i zvláštní pocit, že všechno, co potřebuji, mám k dispozici. A všechno, co tady je, může být pro mě. Možná to nebude znít logicky, že systém cvičení, meditací a sdílení může člověku připravit takovou hojnost. Ale já jsem to sama zažila na vlastní kůži. Myslím, že žádná terapeutická metoda, žádný rozhovor, žádný cvičení tuhle metodu nenahradí. Nehledě na to, že jsem se naučila asány, které cvičím každý den, zaberou mi třeba 5 minut, ale moje tělo je pružné, svižné a když jsem někde na služební cestě nebo v místech, kde nemůžu ráno cvičit,
tak jsem úplně taková jako nesvá, že prostě potřebuju ty asány, to cvičení si udělat, abych se dostala do své síly. Je to skvělá metoda. Můžu z vlastního srdce, z vlastního prožitku ji naprosto doporučit. I tu komunitu a ten komunitní život, který jsme tam prožívali od středy večer do neděle, přináší totální změnu všeho, na co jsme zvyklí. I to, že tam byly pracovní terapie, do kterých se mi ze začátku taky moc nechtělo, ale potom jsem našla práce a činnosti, které mě moc bavily, ať to byly práce na políčku, anebo v krásném krámku, který byl plný šperků, různých naučných knih, meditačních pomůcek a mám o tam tady to srdíčko, který moc ráda nosím a připomíná mi i v tom každodenním životě, že to hlavní, o co tady jde, je, aby byl člověk spokojený, aby byl spokojený sám se sebou, aby se mohl svobodně vyjádřit, aby zůstal přiměřeně pružný, aby si dopřál hojnost, aby si dopřál slast a potěšení. A k tomu jsme asi nebyli moc vedeni v dětství. Já se pamatuju, mě 58 let, moji rodiče se narodili za války a moje celé dětství mi říkali, on se s tebou nikdo mazlit nebude. S náma se taky nikdo nemazlil. Ono to vypadalo jako fráze, ale těžce se to na mé generaci podepsalo. A tak i v pokročilém věku si člověk může dopřát mazlení, potěšení a hojnost, kterou nám nabízí zahrada země. A tak, jestli můžu něco doporučit, tak je to Monika, která svým osobním přístupem, svou vytrvalostí, svou laskavostí, oslovováním, tak ženušky, jdeme na to, mi přinesla naději, že každá žena může vést takový život, jaký si sama dovolí. A všechny překážky jsou jenom v naší hlavě a čekají na to, až je zrušíme. A k tomu může určitě Mohenjo-daro pomoct. Takže držím palce a ať je vám dobře. Ahoj Moni a ahoj ženušky!